Pojďte, velký plavec. Horáček. Projde, skočí do tady té ledové vody. Odmontujte ten, aspoň ten napínák. Víte, jak to mám udělat potom? No já ti ten můstek potom tam hodím. Peťane, to bude půl hodina, to už budu koženej. Hele, teď se vykoupej. Musíš povolit ten gumisu. No tak ale, tak už tam skákej, ne? Jdu si vole, tak já nastartuju, jedu jako. Děláš mi taky luzičky, vole. Tak jsem dal tak blbě, pak to musíš rozrůznout. To je idiot, vole. Ty krát! Ty vrtne! Máš to od význatí, jo, Mádo! Teď to od výsledek, rychlej si! Když to chtěl? Ty kráso! To je nejhorší. To si děláš ze mě prdel. Ty vole! Tadyhle se přesnu žiličku.